Zdravím lidičky u dalšího videa. Dneska je to pokračování z naší Let's Play série. Tak, jdem na to. Omlouvám se, že to nemám hned na začátku připravený, to je asi poslední omluva. Jak už jsem trošku zkušený. Tak a co se tady od toho minulého dílu změnilo? Tak, mám tady takovouhle hromadu cobblestone. To totiž dneska budeme potřebovat, můžete vidět. A to vám řeknu potom. Dáme si náš byt, dům. Chci se podívat. Dáme to vám řeknu později, co to je. Tak, tady jsem to takhle vymodil, že to vím, že až budu mít zapnutý moby, takže do mýho baráku nebudeme moc dostat žádnej mob, ne nob, ale mob. A že to tady můžete vidět, tady jsou schody a tady, tak to je úplně nový, úplně. Tady vidíte dva craftingy. Tohle mám připravený do netheru. Nevím, jestli to uděláme dneska, možná až v příštím díle. Takže tady vidíte, mám tady vypálený, připravený na vypálení nějakých věcí. Pece. Jo a tady je truhla s rostlinama. Se stromama s rostlinama. Tohle je celý to, co jsem měl z rostlin v mém inventáři. Udělal jsem tady 4 semínka dýňový z jedné dýně. Mám ale pořád 3, takže se v budoucnu můžu zasadit. Tady v té dolní, tak tu otevřem. A máme tu všechny věci, které jsem natěžil. Tady už můžete vidět 6 železa. Tady tolik toho. Uložíme si ještě tady tohle třeba. Necháme si tady jen tohle. Takhle. A můžete tady vidět, to je celá hromada věcí, co jsem měl v inventáři, tak jsem se trochu vyprázdnil. Tohle už nepotřebuju, to už jsem vám ukázal. A tady nahoru jsou schody a potom, když je stoupáte, tak se ocitnete, omlouvám se, mám přeřeky, tady, když jdete doleva, zrovna nos, tak tady je plocha, nad který už v příštím díle budu 100% mít něco udělaného. Nebo můžu sem to přemístit věci i hned teď. No, přemístíme je hned teď. Tak. Tak. Tohle tady zatím nechám. Jo, cedulky. Počkejte. Nechci ještě vykoupat? Ne? Tak já se jdu vykoupat. Jo. Omlouvám se, nemám soukromí. Za to se vám strašně omlouvám, to skoro v každém díle mě někdo vyruší. Ale za to já doopravdy nemůžu. Mám mají ceduly na to, aby se nechodili, ale pořád mě někdo ruší. Že něco chce. Tak já jsem zapomněl se ještě vykraftit tady cedulky.
se nám totiž budou moc hodit. Schováme to. Takhle. A nevím. Tady máme truhly. No a taková tajemství moje, tohle jsem neudělal, to jsem si přičítoval, že můžete vidět, byly klávy. Na žádnou lávu jsem ještě nenarazil. Železný meč, ten jsem si sice mohl udělat, ale ten jsem si přičítoval. Kovadlina, tu jsem si taky přičítoval. Ale víte, co tam dáme? Si vezmu ještě víc. Možná ještě víc, takhle. A nějaký ty důležité věci si tam vezmeme. Nebo no, tenhle díl ještě bude trochu kratší. Za to se vám taky omlouvám. Ale už v příštích 10 dílech všech možná těch omlouvám se nebude tolik. Na dýnový semínku to nám nevyšlo. Na dýnový semínku nám to nevyšlo. Tak, můžeme to hned semka jít přemístit. Ten chod udělám trošku lepší. Tohle ne. Prvně crafting. Já ještě nemám vymyšlený, jak to tady bude vypadat. Možná to ještě trochu zvětším, takže možná v příštím díle to nebude takhle, jak to bylo teď. Tak třeba to uděláme jednoduchým způsobem. Tady takhle dáme. Teď mi došlo, že to má za sebou. To si tady přehodíme. No a v tomhle videu toho bude asi hodně málo, ale už to musím ukončit. Je to taková menší informačka, co jsem za tu dobu tady udělal, že jsem teďka asi 3 nebo 4 dny netočil video. Takže tohle byla taková menší informačka, to, co jsem tady udělal. V příštím díle už to přehodím a už to bude úplně jiný. Takže díky, že jste se dívali. Nezapomeňte dát like, odběr či komentář. No a v příštím díle to určitě tady bude už lepší. Tak díky, že jste se dívali a čau.